Většina z vás už nejspíš někdy sjížděla divokou řeku a rozhlížela se kolem, jestli neuvidíte nějaký kámen schovaný pod hladinou, abyste na něj nenajeli a nezasekli se na něm. Tam, kde je cesta volná, je hladina řeky klidná a šíří se po ní krásné rovnoměrné vlny. Tam, kde se však pod hladinou skrývá kámen, vlny jako kdyby se o něj rozbíjely a deformovaly se. Tvar vlny na hladině tedy nese nějakou informaci o tom, přes jaké překážky se voda přenášela. Podobným způsobem můžeme zobrazovat i pomocí jiných druhů vln. Například světla. Místo vlny na hladině zde máme vlnu světelnou a místo kamene pod hladinou předmět, který pozorujeme. Vlnám můžeme obecně přiřadit vlastnosti, jako jsou vlnová délka, tedy vzdálenost dvou vln za sebou, a jejich šíření můžeme popisovat pomocí tzv. Vlnoploch, tedy částí vlny, která je všude stejně vysoko. Když se pak taková vlna, reprezentována takovouto vlnoploškou, přežene přes nějaký objekt, obtiskne se do něj, a tuto informaci pak nese dál. Zobrazování pomocí světla není nic nového. Funguje takto náš zrak a my jsme tak schopni poznávat a pozorovat svět kolem nás. Když je předmět, na který se chceme podívat, příliš malý na to, abychom ho spatřili pouhým okem, pomůžeme se mikroskopem a jsme tak schopni pozorovat například jednotlivé buňky v těle. Jsou ovšem předměty, které jsou tak malé, že na ně ani ten světelný mikroskop nestačí. Například takový koronavirus. Jeho průměr činí zhruba 120 nanometrů, což je asi 4x míň, než je vlnová délka viditelného světla. Když bychom pak chtěli koronavirus i se všemi jeho výběžky pomocí světla zobrazit, bylo by to, jako kdybychom hrad Špilberg chtěli zobrazit pomocí tsunami. Nic moc. No jo, když ale všichni známe z médií ten typický obrázek koronaviru, kde jsme k němu tedy přišli, když ne pomocí světla? Odpověď zní elektrony. Elektrony, co mají tyto malé nabité částice společného s vlnami? Elektrony totiž stejně jako světlo spadají do kvantového světa. Do světa, kde o objektu nelze jednoznačně říci, jestli se jedná o částici nebo o vlnu, ale má vlastnosti obojího. Elektronům tak můžeme přiřadit vlnovou délku. A aby to bylo ještě šílenější, tak tato vlnová délka není pevně daná. Závisí totiž na tom, jak rychle se elektron pohybuje. Čím rychlejší je, tím kratší vlnovou délku má a tím menší předměty s ním můžeme zobrazit. V našich elektronových mikroskopech elektrony urychlujeme na přibližně 2/3 rychlosti světla. A při těchto doslova astronomických rychlostech se ten elektron zcvrkne jen na nějaké 3 pikometry, tedy 3 biliardtiny metru. Kolik to tak zhruba je? Představte si, že vezmete normální lidský vlas a jeho tloušťku roztáhnete na vzdálenost mezi parkem Lužánky a hlavním nádražím tady v Brně. To jsou nějaké 2 kilometry. A když byste pak do takto roztaženého světa vložili vlas, tak takhle malý ten elektron bude. Hustý, co? To je strašně super. My jsme tímto způsobem schopni vidět doslova nevídané věci. Co nějaký koronavirus a jeho výběžky? My bychom měli být schopni vidět jednotlivé bílkoviny, ze kterých se skládá, ba dokonce atomy. Vždyť takový atom vodíku, nejmenší ze všech atomů, je pořád 20x větší než takhle rychlý elektron. Bohužel, takhle daleko s našimi zobrazovacími schopnostmi zatím nejsme. Jsme totiž dále limitováni tím, čím obraz obtištěný do elektronové vlny zobrazíme. Stejně jako lidské oko nemusí být úplně dokonalý zobrazovací nástroj, a já jsem toho zářným příkladem,
jsou i čočky v našich mikroskopech zatíženy různými vadami, které při zvětšování obraz deformují a rozmazávají. Když budeme mít třeba takovou krásnou rovnou elektronovou vlnu a pošleme ji přes nějakou čočku, čočka za ní může začít tahat takhle ze zadu. Což se pak v obraze projeví tak, že místo krásných rovných čtverečků uvidíme něco takového. Dejte si takových vad dohromady víc a budete mít v obraze úplnou paseku. A o nějakém atomu vodíku si můžete nechat leda tak zdát. No jo, když ale člověku, co špatně vidí, můžeme nasadit brýle, aby vady jeho oka napravily. Nemůžeme nějaké takové ultra special brýle nasadit i elektronovému mikroskopu? Můžeme. V našich mikroskopech používáme celou řadu různých korektorů. Když například bude čočka za elektronovou vlnu tahat takhle zezadu, nasadíme korektor, který začne tahat zase zepředu. Tím se síly vyrovnají a my získáme opět krásnou rovnou vlnu. Těmto druhům korektorů se říká fázové korektory nebo také fázové destičky. Jedná se zpravidla o nějakou tenkou vrstvu materiálu, která má na sobě různě rozmístěné hrbolky. Když se pak přes ně taková elektronová vlna přežene, zdeformuje se právě tak, aby napravila deformaci způsobenou čočkami a my tak získali opět krásný a nenarušený obraz. Těmto fázovým destičkám se věnuji také v rámci své diplomové práce. Ve svém výzkumu vkládám do mikroskopu různé vzorky a sleduji, jaký vliv na tvar elektronové vlny mají. A to v závislosti na jejich materiálu, tloušťce, teplotě a dalších vlastnostech. Tímto způsobem tedy přispívám k výzkumu na poli elektronové mikroskopie. Ačkoliv jsou naše elektronové mikroskopy neskutečně mocná zařízení, která nám pomáhají poznávat svět až do těch největších detailů, je na nich stále co zlepšovat a kam se posouvat. Čím víc toho totiž uvidíme, tím dál se budeme schopni posunout v našem poznání a budeme tak schopni vyvíjet nové a účinnější léky, odolnější materiály či výkonnější čipy v našich mobilních telefonech. Tímto způsobem tedy pomáháme vědcům zlepšovat náš svět.